Zdravím lidi, tady Jacober, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na mangy, který čtu online. Spíš se podíváme na mangy, který čtu na apce Manga Plus od Shueisha. Přišlo mi, že název Co za mangy čtu online je jednodušší a dohledatelnější. Clickbait. Mám tady pár sérií, o kterých chci mluvit. Některé série jsou lepší, některé jsou úplně až tak dobrý. Samozřejmě já nebudu nutit, abyste tyhle série četli. Je na vašem uvážení, jestli tyhle série budete číst nebo ne. Ještě než tohle video začne. Těžko se mi o tom mluví, ale jak víte, odešla jedna velice známá osobnost. Dá se říct, že skoro hrdina. Prostě nevím, proč musel umřít. Fakt mi to mrzí. Nečekal jsem, že může takhle. Jo. Rest in peace, Bakugo. Byla si moje oblíbená postava v My Hero Academia a to, co se ti stalo, jsi prostě nezasloužil. Fakt mi budeš chybět. Tahle série vás určitě překvapí, u téhle série jsem se dost nasmál. Je to nová série, venku má pouze 6 kapitol, já jsem přečetl asi první 4. A je to o holčině, která od malička vidí duše a ty duše ji neustále pronásledují. A vlastně, jak dospívala, tak už se na to zvykla a ani no to nějak prostě netrápí, prostě she don't give a fuck. Jednoho dne potká exorcistu jménem Mitama a Mitama je exorcista, který se duší bojí a asi o tomhle je celá ta série. Je to o tom, že vlastně ten exorcista se bojí těch duší, ale když se rozbrečí, tak má super schopnost, je super sebevědomý a dokáže porazit jakoukoliv duši. Musím říct, že mě strašně zaujalo, jak jsou zpracovaný tam ty duše, dost vtipně. Některé duše se tam prostě před soubojem rozcvičují, pak tam máme třeba příběhovou část z duší, která je ochutnávač jídla, pak tam máme třeba část, kdy jedna duše, obří duše, hraje basketbal s Mitamovo schopností, což je Holy Light Spirit Blast. Je to gag manga, dlouho jsem o žádnej gag manze Jumpu neslyšel, nebo jsem žádnou dlouho nečet. Myslím si, že to je docela zajímavý. Je to, jak se říkám, je to čerstvý, fakt se k tomu nic jako víc nedá říct. A doufám, že se to v Jumpu udrží, doufám, že tahle manga bude mít více jak 10 kapitol, protože Jump má ve zvyku prostě udělat cut sérii příliš brzo a doufám, že tohle se té sérii nestane. Píše se rok 2049, nastala globalizace mezi Japonskem, Ruskem, Amerikou a Čínou a tyhle země jsou propojeny takzvaným systémem Hyperloop. Ovšem díky tomuhle systému Hyperloop se z města Tokio stalo město zločinu. A právě proti zločinu tam bojujou Shinobi jednotky. Co tyhle série říct? Stále čekám, až se stane něco pořádného. Tahle série zatím nenaplnila svůj plný potenciál. Stále se tam prostě nic neděje. Neustále skáčeme z jedné příběhové části do další, nic se moc nevyřeší. Představila se nám hlavní Shinobi jednotka, bylo tam pár soubojů se záporákama, plnění misí a v uvozovkách jeden jeden zajímavý záporák. Momentálně jsem u části, kdy probíhají Shinobi zkoušky a doufám, že v téhle příběhové části se stane něco pořádného, protože tahle série je prostě nudná, zatím, jinak tuhle sérii prostě dropnu, nemám prostě proč bych v ní pokračoval. Co mě zatím drží u téhle série je určitě design postav, hlavní postava a to, že se to vlastně odehrává v kybersvětě. Protože kybersvět já teď dost žeru, takovýhle žánr. Chainsaw Man, oh můj bože, jak já tuhle sérii miluju, prostě tahle série je úplně Nejenom, že tahle série má velice kvalitní příběh, ale celkově mě tam baví i ten svět, ve kterém se to prostě odehrává. Ta tvorba světa mě určitě taky zaujala. A kresba bitev je úplně něco amazing. A nejenom to, choreografie bitev je úplně úžasná. Například bitva mezi hlavní postavou a záporákem ve vlaku. Tuhle část jsem si čet několikrát a jsem pokaždý ohromen, když tuhle část prostě čtu. Je to neskutečně dobře nakreslený. To se týče kresby postav, nic jako úplně extrémně good, ale co se týče jakoby návrhu a designu postav, ty jsou suprový, akorát ta kresba jejich přímo v té manze není úplně top. Takže pojďme si říct trošku něco k příběhu. Sledujeme příběh Denjiho. Denji má mazlíčka motorovou pilu
ano, motorovou pilu. Denji splácí dluh po svém otci, což bylo nevím kolik přesně, nějakýmu gengu a je takzvaný Devil Hunter for Hire, což znamená jakoby, že si ho může najmout kdokoliv, kdo chce zabít nějakýho ďábla. No a jednoho dne tam přijde ten gang a chce Denji ho zabít, ale ta motorová pila se obětuje a zachrání Denji mu život tím, že mu vlastně dá jakoby svoje srdce nebo se prostě do něj převtělí. Denji se teď dokáže proměnit právě v motorovou pilu a zmasakruje celý ten gang. Na scénu pak přichází Public Safety Devil Hunters, což je taková jako organizace, která se vypořádává právě s těma ďáblama a dají Denjimu dvě možnosti. Buď ho můžou na místě zabít, a nebo může žít lepší život tím, že se přidá právě k té organizační složce. Denji přijme a vlastně tam pak začíná boj se všema těma ďáblama. Ještě jednou se asi budu opakovat, ale prostě tohle je neskutečně skvělá série, strašně mě to baví. Příběh se rozvíjí velice dobře, to je dost edgy, je tam dost edgy humoru. Kresba bitev je prostě fucking amazing. Sorry, musel jsem to prostě takhle říct, je to fakt úžasný. Jsou tam některé scény, nebo je to prostě, jsou tam některé příběhové části, které byste úplně nečekali, že budou v týdeníku Shonen Jump. Tohle je jedna z těch sérií, které opravdu doporučuji. Určitě to zčekněte, nebudete toho litovat. Pak tu máme Black Clover. Oh no, už zase mluví o Black Cloveru, už bude zase vychvalovat, tak Black Clover je nejlepší. A jak Black Clover má tohle a tamto a Ticho! Jenom chci říct, že prostě Black Clover mě baví. Poslední saga s elfama byla prostě jedna z nejlepších příběhových částí v Black Cloveru. Vrátila se moje oblíbená postava. Jméno té postavy najdete tady, protože je těžký. Protože to jméno té postavy je dost těžký říct. Ještě jednou se budu opakovat, ale prostě Black Clover je série, která si bere prvky z jiných shonen sérií a zpracovává je do svého příběhu. Momentálně jsem zvědavý, jak se bude příběh vyvíjet, protože Asta nedobrovolně bere vinu za to, co se odehrálo s elfama. Tahle postava je garbage. Nová hit série Spy X Family je to o špionovi, který ke své misi potřebuje založit fejkovou rodinu. A jako první adoptuje Anju, což je malá holčička, která dokáže číst myšlenky. Anja je prostě postava, která tuhle sérii dělá neskutečně vtipnou a myslím si, že tahle série je dobrá právě díky Aně. Pak se najde fejkovou manželku, její jméno je Yoru a ta je nájemná vražetkyně. Pointa je v tom, že jediný, kdo ví, že táta je špion a máma je nájemný vrah, je Anja, která dokáže číst ty myšlenky. Neskutečně vtipná série a velice pečlivě nakreslená. Jsem rád, že tahle série nevychází týdně, protože takhle kvalitní série potřebuje čas a dokážu si představit, že kdyby tahle série vycházela týdně, myslím si, že po pár týdnech by ztratila na kvalitě. Pak tu máme takovou sérii, o které jsem nevěděl, jestli budu mluvit nebo ne. Je to Jujutsu Kaisen. Tuhle sérii jsem momentálně odložil, ale myslím si, že stojí za zmínku. Už jenom kvůli prostě kresbě příběhu. Je to hodně, hodně dobrá série, ale já jsem zvolil, že teď ji trošku odsunu a budu si číst jiný série, který chci. Příběhově řeknu Jujutsu Kaisen, že to je o klukovi, který sní prst jednoho velice zlýho démona a on musí pak sníst vlastně všechny ty části toho démona, aby ho zlikvidovali a až je sní, tak ho zabijou. Takže zajímavá série v tom, že vlastně už máte dopředu na nejkonec, co se stane s hlavním protagonistou, jestli se to s ním teda stane. Pak jsem zkoušel série jako Act Age, je to velice zajímavá série. Je to o herectví a tuhle sérii jsem teda taky odložil, protože fakt preferuji teď číst jiný série, takže určitě bych to čeknul, ale zatím to není nic pro mě, co bych teď jako potřeboval akutně prostě přečíst. Zkoušel jsem sérii jako Yosakura Family, tahle série prostě se mnou neklikla, přečetl jsem první kapitolu a řekl jsem si prostě ne, nebaví mě to, není to pro mě. Jo, četl jsem i Samurai 8. A what the fuck, nechápu, co se děje, některé bitvy jsou prostě matoucí, splývají do sebe a prostě to není Kishimotovo next big hit, spíš je to Kishimotovo next big s***. Kishimoto je určitě kvalitní autor, Naruto jedna z nejpopulárnějších věcí ever, ale prostě tahle série, prostě Samurai 8, to prostě není ono. Pak jsem taky četl Fken, což je one shot od autora
Assassination Classroom, nemůžu si vzpomenout na jeho jméno, tady je když tak obrázek někde. Je to o kendu a fetish. Kendo je bojový sport, kde bojujou s bambusovými mečema. Je to o holčině, která vytáhne fetish právě ze středoškolského kendo klubu, fetiš zaměřený na ruce, nohy, hlavu a tak dále. A vlastně vytáhne ten středoškolský kendo klub úplně na vrchol. Je to OK série, ale není to nic, co byste museli určitě přečíst. Takže to je z tohohle videa všechno. Určitě chci dělat takovýchto videí víc, kdy se prostě s váma budu bavit o nějakých mangách, protože chci, aby prostě manga byla hlavní téma tohohle kanálu. Protože manga mě teď prostě neskutečně baví, rád čtu prostě nový série, ale prostě těch sérií je strašně moc, že to ani prostě asi jako nebude číst všechno, ale prostě rád se o tom s vámi budu bavit. Jako vždycky, znáte to, dejte like, odběr, napište mi komentář, napište mi, jestli už jste nějakou z těchto sérií, co jsem tady jmenoval, četli a co si o ní myslíte, anebo jestli plánujete nějakou tu sérii číst. Nezapomeňte, mám i Instagram, Facebook, Twitter, tam můžete vidět, co dělám. Mám i My Animalist, kde můžete sledovat, co čtu, nebo jakou sérii momentálně sleduju. By the way, tahle mikina je fucking amazing, byla jsem jí v Kropu, takže fucking shoutout to Krop, díky. A jo, zase někdy u dalšího videa. Čágo. We'll be right back.